Takže dobrý den, zdravíme všechny na kanále Otevřete oči a poznejte pravdu a dnes mám tu čest udělat speciální díl, který si myslím, že je potřeba, protože máme svátky, které ukazují na sice narození Pána Ježíše Krista, který, jak už jsem tady několikrát řekl, se nenarodil, ale souvisí to samozřejmě i s tím, jak vlastně naše společnost vnímá vůbec pomoc a vztahy k druhým lidem. A víte sami, že tady řešíme různé témata a dneska jsem si udělal čas a děkuju teď i Zuzce, která si udělala čas na mě, protože dneska se budeme věnovat pomoci dětem. Ano, slyšíte správně. Ano. Zuzka, vítám ji tady. Dobrý den, Zuzko. Dobrý den, těší mě. Zuzka je, abych to řekl správně, je předsedkyní. Předsedkyně spolku Barevný svět dětí. Ano, předsedkyní spolku Barevný svět dětí. Nebo prosím, aby jsme mluvili víc nahlas, protože dneska nemám mikrofon, dobře. Aby nás diváci slyšeli. A na začátek chci říct, my jsme to sice neplánovali, já to vlastně řeknu tady v online. My jsme se bavili o tom, že naše nakladatelství, které víte, že vlastně provozu, které vydává chronologickou mapu světových dějin, tak toto nakladatelství, já teda trošku blíž, vydává mapu, která vlastně ukazuje historii vlastně tohoto světa. A my v této chvíli vlastně rozjíždíme, krom České a Slovenské republiky, rozjíždíme ještě Polsko. A mě napadla jedna věc, protože už zjistíte, co vlastně Zuzka se svým týmem lidí dělá, tak pochopíte, že to má velký smysl. Tak mě napadlo, že bychom s každým prodejem jedné té knihy, kterou vlastně vydáváme, přispěli částkou 30 korun na tenhle ten projekt. A my jsme díky Bohu, teda opravdu díky Bohu, dneska mohli vlastně přispět už nějakou menší částku vlastně na tenhle ten projekt, které už dneska vlastně Zuzka i přijala. Ano, je tak, to pravda, moc děkuju. Takže jsme ty, kdo vlastně začínají a doufáme, že se přidáte. Takže abych tady nemluvil dlouho já, protože ten díl je dneska hlavně o tom, co dělá Zuzka se svým týmem. Tak já bych jenom, jestli můžete představit, vlastně čím se zabývá Barevný svět dětí a jak dlouho tady jste a jak vlastně můžou naši diváci vlastně vám pomoct. Tak jo, moc děkuju za prostor, za pozvání. Já to zkusím trošku ve zkratce, abych vás úplně nezahltila informacema, protože o Barevném světě dětí bych mohla povídat dlouhé hodiny. Tak abyste úplně pochopili, tak Barevný svět dětí vlastně vzniklo v roce 2004, od roku 2005 nějakým způsobem fungujeme a realizujeme různý projekty. Takže už jsme tady docela dlouho, už jsme jako prošli nějaký kus cesty, máme něco za sebou. A úplně od základu pracujeme s dětmi a s jejich rodinami. Pracujeme s dětmi a s rodinami, kde to úplně nefunguje, kde to úplně nešlape, kde ty rodiče si třeba neumí poradit moc péčí o děti nebo nemají na to nějaký dostatečný kompetence. Takže se snažíme o to vlastně, aby děti mohly vyrůstat v rodinách, v rodinném prostředí, aby nekončily vlastně v ústavních zařízeních, jako jsou třeba kojenecký ústavy, dětský domovy. A snažíme se podporovat teda jak ty rodiče, aby o ně mohli pečovat, tak potom děláme i projekty přímo na podporu těch dětí. Já jenom pro... Určitě. Já budu do toho možná takhle vstupovat, že mě zaujala vlastně ta věta, kterou vlastně Zuzka řekla, proto jsem do toho šel vlastně jakoby s váma s tou pomocí. Vy jste řekla jenom důležitou věc, aby ty děti nekončily v nějaké ústavní péči. Přesně tak, přesně. Tak a teď, jestli to můžeme jako víc rozvinout, jestli protože se třeba dívají lidé, kteří vlastně neví, jak to standardně chodí, tak jestli můžeme tuto myšlenku jako rozvíst, proč je vlastně důležitý to, co děláte. Určitě, pokusím se zase jenom ve stručnosti, vlastně existuje strašně moc studií a výzkumu, jak v České republice, historicky, tak celosvětově, které vlastně dokládají to, že když člověk vyrůstá v ústavním zařízení, tak prostě nějakým způsobem ho to poškozuje do toho života, když to řeknu takhle laickým slovem. Říká se tomu psychická deprivace. Třeba pan profesor Matějček v českých zemích, můžete si dohledat výzkumy, které vlastně jsou platné do dneška, čerpá se z nich jakoby po celém světě. A jde o to, že ten ústav, ať je to kojeňák nebo dětský domov, tak vlastně poskytne tomu dítěti nějaký materiální zázemí. To dítě má střechu nad hlavou, má tam svoji postýlku, má tam své hračky, jsou tam vlastně odborní pracovníci, ať už třeba sestřičky v tom kojeňáku, nebo pedagogové v tom dětském domově, vychovatele, kteří se o to dítě staré. Ale to dítě tam prostě nemá tu svoji jednu osobu, tu, ke který se vlastně jakoby může stáhnout, tu svoji mámu, toho svého tátu. Jsou tam sestřičky, které se prostě střídají na té službě a nemají absolutně šanci, není to prostě reálný, aby to tomu dítěti poskytli nebo tomu člověku.
A ta deprivace se v podstatě může ukázat třeba až při dospívání nebo v dospělosti a ten člověk si pak fakt sebou nese tadyhle tu zátěž toho, že teda vyrůstala v nějakém takovém zařízení. Takže my se fakt snažíme dělat všechno pro to a samozřejmě i spousta dalších organizací v celé České republice, aby ty děti mohly vyrůstat v rodinném prostředí. A když to třeba nejde v té rodině biologicky, když opravdu to ty dospěláci nezvládají z různých důvodů, tak třeba v rodině pěstounský. Takže my třeba pracujeme i s pěstounskými rodinami. Jo, jde nám o to, aby to dítě vyrůstalo v rodinném prostředí. A tohle myslím, že diváci někteří už znají ten pojem pěstounská rodina. Takže když se zeptám úplně laicky, tak vy jste schopni jako by zajistit tu pěstounskou rodinu? My jsme organizace, která už vlastně pracuje s těma pěstounama, kteří už... vyloženě s pěstounem. Ano, říká se tomu doprovázení pěstounů. Je to daný i zákonem, takže ty pěstouni mají nějaké vlastně i povinnosti tím, že jsou pěstouni, ale mají zároveň i nějaké práva. A my jsme takzvanou doprovázející organizací a my jim vlastně poskytujeme různé služby. Dobře. Takže když to vlastně jakoby shrnu, tak vlastně vaším hlavním vlastně cílem je podporovat vlastně ty pěstouny? Jednak biologický rodiče, který úplně nezvládají tu péči. Aby jsme to specifikovali. Ano, jde o to rodinný prostředí. Takže my máme projekty, které podporují ty biologický rodiče, kde to úplně nefunguje, takže se jim snažíme poskytovat nějakou podporu, aby to fungovalo. A kde už to nezafungovalo a to dítě vlastně skončilo rozhodnutím soudu v pěstounské péči, tak pracujeme s tou náhradní rodinou. Kolik vás je, jestli můžeme vědět, jako tým? Jo, tak interní tým nás tady v prostorách, který vlastně vidíte, nebo jednu místnost, tak je nás vlastně 9 aktuálně. A potom máme spoustu dalších lidí, kteří pracují, to asi se možná k tomu dostane, to jsou třeba osobní asistenti, tak ty pracují na dohodu o provedení práce, těch máme třeba teďka kolem 20. A pak máme nějaké psychologi, terapeuty, 3-4, pak nějaké lektory, externí spolupracovníky. Takže já když jsem to zhruba počítala, tak nějakých jako lidí, kteří se pohybují teďka kolem barevního světa, dětí je kolem 35 plus minus. Je zhruba nějaký číslo, jako kolika dětem jste pomohli za tu dobu, co jste vlastně jakoby od toho roku 2004? Když shrnu to vlastně v jednom tom našem nejdelším projektu, což je projekt Kámoš, tak tam jakoby ročně máme zhruba nějakých 40 rodin. Ale samozřejmě od začátku to nebylo hned těch 40, začínali jsme třeba 10, 15 a teďka se držíme posledních pár let na těch 40. Takže fungujeme od roku 2005. Takže těch 40 rodin je vlastně číslo, které se jakoby nabalilo? Nebo to je... V tom jednom projektu ho držíme stabilně, protože ono asi ta potřeba by byla větší, ale máme nějaký personální, materiální, finanční zázemí, takže máme to pocit 40. Ano, přesně tak. Takže jako všichni, kdo dělají nějakou správnou věc, tak nakonec zjistí, že bojují nejenom s lidmi, jako s nedostatkem personálu, ale i s nedostatkem financí, je to tak. 100%. A proto jsme se právě rozhodli a jste vlastně dneska i vlastně online, já pak můžu vlastně přečíst vaše dotazy. Pokud byste měli na Zuzku nějaké dotazy, tak je tady na konci budu moc přečíst. Takže to, co vlastně primárně dneska je můj cíl tohohle videa, je pomoc tomuto projektu, protože si myslím, že když se budeme věnovat dětem, já nevím, možná někdo z vás to ví, ale jednou Michael Jackson vlastně řekl, že kdyby vlastně se věnovali dětem v Americe víc, tak nejsou vlastně lidi v dospělosti ve vězení. Že by vlastně zmizela kriminalita. To byla vlastně hlavní myšlenka Jacksona, a vím, že některý ho označuje za pedofila, tomu nevěřím do dneška, protože měl velmi rád prostě děti a byl prostě fakt srdcem na správném místě. A věřím tomu, že prostě ta jeho myšlenka vlastně o těch dětech je opravdu skutečná. A já sám teda nejsem z ani pěstounské rodiny, ani z dětského domova, ale setkal jsem se už předtím, co to říkal Zuzce, jsem dělal z několika projekty, vlastně, které měly na podporu právě těchto vlastně věcí vyčleněné peníze. Jedním z nich byl právě projekt Hanky Knichový na podporu dětských domovů. Tam jsem vlastně působil asi nejdéle přes 3 roky. Jinak jsem působil vlastně i pomáhal jsem Světlušce, málo kdo to vlastně ví, že se vybírali peníze skoro 1 milion ročně, se vybrali na Světlušku. Takže v této chvíli bych chtěl pomoct nikomu, kdo právě ty peníze moc nemá. A ptal jsem se na rovinu, že na nás koukají normální lidi. Kolik stát vlastně přispívá na takovýhle projekt? Tam ta odpověď bude trošku složitější, abych byla korektní. Tak třeba ten projekt, vlastně jsme asi, jsem neřekla název, ten projekt Kámoš, kde se pracuje s těma hlavně biologickými rodinami, kteří to úplně nezvládají, tak tam vlastně stát jakoby nepřispívá nic ve smyslu, že nemáme nic nárokového. My si musíme žádat dotace a granty. To znamená, požádáme, napíšeme rozpočet, kam dáme platy, kam dáme provoz a buď to dostaneme, nebo ne. V podstatě to ani tak nezávisí
Nebo stalo se nám v minulosti, když můžu být upřímná, že jsme ten projekt realizovali třeba 12. rokem a 13. 14. rok jsme nedostali ani korunu, ačkoliv předtím jsme normálně žádali, všechno jsme dělali bez problémů, vyúčtování a tak dále. Pardon, přitom ve volebním programu všech stran je zabezpečit rodinu. Tak rodina a vztahy, jo? Tak tady slyšíte, jak funguje. Tak papír toho snese hodně, i ty žádosti snesou hodně, i to hodnocení těch hodnotitelů, je to asi o množství těch peněz, který vlastně na to jdou a těch organizací, které se v Čechách snaží tady v té oblasti a jim podobných je docela hodně, takže je to opravdu i o to množství peněz a pak o rozhodnutí nějakého jedince. To je projekt Kámoš, ale pak je druhý projekt a to jsou ty pěstovní, to doprovázení, jak jsem o něm mluvila a tam už jakoby ze zákona máme nárok na nějaké finance podle počtu rodin a vlastně do loňského roku to bylo 48 tisíc na rodinu na rok. Mm-hmm. Teďka od nového roku se to novelou bude zvedat. Jasné. A samozřejmě jako každý projekt má nějaký kapacity, jak jsme se řekli, lidský, finanční. Mm-hmm. Teď jsme si vlastně tady hovořili ty o dvou projektech, tady o těch pěstounech a tom Kámošim. Ano. Můžeme teda jenom ještě tedy divákům vlastně říct trošku víc ten Kámoš, o čem to je celé? Tak zase se to pokusím zjednodušit, abych vás nezahltila. Kámoš začal primárně na tom, že dítě, které pochází z takového typu rodiny, kde to úplně nefunguje, tak dostane svého osobního asistenta. Ten osobní asistent je většinou vysokoškolák, který studuje třeba druhák, třeťák, nějaký psychologie, sociální pedagogiky, speciální pedagogiky a dochází sem k nám tahle dvojice, schází se v našich prostorách a ten asistent se tomu dítěti věnuje. A věnuje se mu podle toho, co to dítě zrovna potřebuje. Takže když to dítě potřebuje se doučit do školy, protože nezvládá tu látku učební, tak se s ním učí. Když to dítě řeší nějaký trable v rodině, což toho většinou řeší, nebo třeba i dejme tomu šikanu ve třídě, nebo to, že nemá prostě kamarády, tak ten Kámoš se mu věnuje v tomhle smyslu. To znamená, to dítě se mu může třeba svěřit. Má tady nějakou osobu, která je tady jenom pro něj. A případně, když dítě nemá naplněný volný čas, tak máme i možnosti, že ten velký Kámoš to dítě může někam vzít. Samozřejmě zadarmo je to v rámci toho projektu, takže mu ukazuje i nějaký zdravý způsoby trávení volného času. Tak a druhá ta část, abych to dopověděla, je práce vlastně s těma rodinama. Že jsme postupem času zjistili, že samozřejmě nestačí se starat tady jenom o to dítě a pak to dítě poslat zpátky do té rodiny. Takže s rodinou pracuje, pokud ta rodina má zájem, sociální pracovník, plus můžou využít nějaký psychologický služby, terapeutický služby. Může se stát, že na nás kouká někdo i vlastně, kdo by potřeboval vaší pomoc. Může se stát, že bude někdo a řekne, ale přesně tohle bych potřeboval. Nebo zná někoho ve svém okolí, to se nám stává dost často. Můžete prosím, Zuzko, tedy zveřejnit nějaký kontakt, kdy případně, kdyby někdo prostě chtěl pomoci? Jo, tak určitě naše stránky www.barevnysvitdeti.cz a tam si pod projektem Kámoš najdete kolegyni Radku Maršičkovou, která je koordinátorkou toho projektu a ta má o tom projektu veškerý přehled, jakou máme kapacitu, v jakým je to stavu ten projekt, jestli máme volné místo, takže ty se určitě můžete ozvat, Radka Maršičková. Stejná otázka je případně, že se dívá někdo a říká si, hele, letos jsem něco ušetřil, rád bych se podělil. Jakým způsobem můžou vlastně diváci přispět? Tak určitě zase na našich stránkách, když najdete záložku Chci pomoci, tak tam najdete stránku, kde je vysvětlený, jakým způsobem můžete pomoci. Je tam samozřejmě naše číslo účtu, je tam kontakt na mě, protože tyhle ty věci pak se řeší se mnou, takže veškerý darovací smlouvy, potvrzení a tak je to uvedené na našich stránkách. Takže jenom opakujte, moje stránky jsou www.barevnysvitdeti.cz. Možná na závěr, aby jsme divákům řekli, máte ve své praxi, za tu dobu, co to děláte, nějaký jako příběh, jakoby nějaký, který bychom mohli říct divákům, nějaký happy end, nebo něco, co vás jakoby během tý, protože máte určitě spoustu kontaktů a rodin. Je tam něco, co bychom mohli jakoby říct, co vás jako zasáhlo? Tak určitě je jich spoustu a když asi vypíchnu jeden, jak jsem mluvila o tom projektu Kámoš, tak co nás tady všichni potěšilo, bylo, že vlastně z toho vztahu osobního asistenta a dítěte se stalo přátelství na celý život. Takže se nám stalo, že ty dva byly zapojení do projektu, pak oba z projektu odešli, jak ten asistent, tak to dítě a pak jednoho dne vlastně zazvonili u našich dveřích a přišli se nám oba dva ukázat, kdy ta asistentka pak už měla svoji rodinu, ten kluk, o kterého se vlastně starala, tak samozřejmě vyrost, studoval a oni vlastně se z nich stali přátelé. Takže to bylo úplně super, že díky tomu projektu se sešly jejich cesty a vlastně zůstali přáteli, když to jenom pateticky, na celý život. Ale vlastně, že ten malý Kámoš, to dítě, odešlo z toho projektu a přesto mu ten velký Kámoš zůstal, aniž my bychom už do toho museli zasáhnout. Tak to mi přišlo úplně super, že se to takhle povedlo překlenout
do toho života. A pak samozřejmě spoustu těch rodin, kterým jsme pomohli vyřešit třeba exekuci, najít bydlení, práci, to jsou takové jako dílčí věci. Můžeme se k tomuhle tomu jenom ještě vrátit, protože třeba tohleto diváci možná z toho nepostřehli. Ano. Takže se může stát, že nějaká rodina je opravdu jako ve velkých problémech. Většina těch rodin je ve velkých problémech, ty, co jsou už v tom projektu zařazeny. Jasně. A vy jim tedy dokážete sehnat právní pomoc na oddlužení a tyhle ty věci? Buď to dělá kolegyně sociální pracovnice, nějaký ty základy, co už umí a zná, anebo je třeba doprovodí do nějaký občanský poradny, kde jim pomůžou. Třeba teďka je akce Milostivé léto, ano, tam jsme se hodně angažovali, pomáhali těm rodinám, samozřejmě jsem tam narážela na různé překážky. My je vlastně jakoby provázíme, jo? My je jakoby vedeme za ruku v uvozovkách a snažíme se s nima hledat to řešení. Zase jenom princip sociální práce není o tom, aby ten pracovník za toho člověka všechno vyřešil. To by nemělo smysl. Princip je, že je tam vedle něho ten parťák, který tomu víc rozumí, má víc informací, má víc odborných znalostí a tu rodinu jakoby směřuje. Ale ten člověk, ten klient by měl být ten, kdo vlastně sám aktivní. Jo? Takže je to fakt nějaké jako provázení, nějaký profesionální přátelství, profesionální podpora, abys to popsal. Znamená to třeba, že i když se na vás obrátí někdo jako třeba ve hmotný nouzi, že dostane nějakou pomoc, je to tak nebo to tak není? My máme registraci vlastně k sociálně právní ochraně dětí a tam se zákonem ukládá, že musíme vlastně každému, kdo se na nás obrátí, poskytnout základní právní nebo základní sociální právní poradenství, ale potom už odkazujeme ty lidi na služby, které se tomu víc věnují. Takže pracujeme opravdu intenzivně s klientama, který máme zařazený do těch našich projektů, ale pokud tady někdo zazvoní, tak my ho určitě vyslechneme a pomůžeme mu najít tu cestu, kde hledat. Já to říkám záměrně, protože víte sami, že na svých videích říkám, že dobře už bylo a bude jenom hůř. Já vím, že někdo řekne, že jsem konspirátor, ale zkusme si představit jednu jednoduchou věc. Sice teď důchodci dostali nebo dostanou od ledna přidáno asi 850 Kč, ale zkusme si představit jednu jednoduchou matematiku, a to tady říkám stále. Elektrická energie od léta, i těch, co se nedotkla, bude zdražená 14-násobně. Takže představte si, že máte rodinný dům, platíte 4 000 měsíčně zálohy na svou elektriku a plyn. Nejenom vás začnou chodit faktury za 12 000. Máte hypoteční úvěr. Hypoteční úvěr skončí fixací v létě. Hypoteční sazby, které byly 20,49, najednou budou 5,49. A rázem z poplatku, který jste měli na celou domácnost 10 000, bude 22 000. Tu kulku se prostě spousta rodin, a už to teď opravdu slyším okolo sebe, dostane do druhotní platební neschopnosti. A kdo to odnese nejvíc? To samozřejmě i děti, protože když šetříte, tak prostě nemůžete těm dětem dopřát úplně tak, jako když ty peníze máte. Takže se může stát, že se na nás třeba i zpět, že tohle video bude na našich sociálních sítích a třeba za půl roku se někdo podívá v červenci nebo v červnu a řekne si, hele, tady někdo o tom mluvil Zbyněk se Zuzkou, tak já se na ně obrátím. Takže chci říct, že my nemalujeme čerty na zeď, ale vidíme, co se děje v ekonomice. Prostě hyperinflace, kterou tady tvrdí, že není, tak už je. Pokud jste sledovali vlastně zprávy ze Spojených států, tak Fed před 14 dníma oficiálně ukončil takzvaný kvantitativní uvolňování. To znamená, že od března roku 2022 nebudou peníze v oběhu, zastaví se veškerý toky, takže vlastně přijde obrovská krize, která vyvrcholí, jak tady říkám, my jsme se o tom sice nebavili s Zuzkou, ale ona ví, že dělám asi kanál, který ukazuje na křesťanské hodnoty, na příchod Pána Ježíše Krista a já skutečně věřím, že rok 2022 bude zásadní. A to, co můžeme udělat, je my, pokud teď můžeme ještě pomoci, tak bych rád a vyzval bych vás, všechny naše diváky, pokud máte, protože to úplně nesi pošlete někdo 50 korun, někdo pošle 100 korun, někdo pošle víc, tak kdyby si všichni řekli, teď na nás koukají, že pošlo 50 korun, tak zůste to opravským způsobem pomůže. A vy víte, že my jsme letos, celá naše skupina, rozdali 3,5 tisíce knih zdarma a udělali jsme úplně stejný video a řekli jsme, jestli máte někdo 20, někdo 50, někdo 100 korun, ale když pojete na jídlo, průměrně obět vás stejně bude stát 150 korun, tak si, když to řeknu laicky, jednou dáte svačinu a pošlete místo toho oběda 150 korun, tak Zuzka a její tým prostě bude mít zase pro děti peníze, které potřebují, aby to fungovalo. Takže moje výzva od vás je, jestli vaše peníženka má volnou 100 korun, i kdyby to bylo fakt 100 koruna, tak každý z vás nebuďte prostě laxní k tomu, co se tady děje. Když nemůže pomoct stát, pomůžeme my. A já jsem rád za to, že vy jste naši diváci, že vy jste skutečně poslali dostatečné peníze na to, aby jsme mohli v tom roce 2021 rozdat 3,5 tisíce knih, což není málo. Jenom za poštovný si spočtejte, že to je 350 tisíc korun, protože poštovný platíme 99 korun, poštovný a balný. Takže díky vám, diváku tohle kanálu, jsme rozdali letos knihy za 500 000 korun.
a ty peníze jste poslali vy, nikdo jiný. Bez vás by to nefungovalo. Takže jestli máte v tuhle chvilku volné prostředky, apeluju na vás, na www.baranysvědětí.cz můžete si najít číslo účtu. Když to bude větší částka, jak tady říkala Zuzka, uděláte vlastně smlouvu o daru, protože jak si jsem pochopil správně, že můžete darovat i jako firma, jako osoba. Ano, přesně tak. A dokonce pro rok 2021, koho by to zajímalo, je vlastně zvýšený to procento, kdy si můžete odečíst od základu daně, takže standardně je pro, teď abych to nepopletla, ale pro právnické osoby 10% a pro fyzický 15% a pro rok 2021 je to pro obě ty skupiny 30%. Takže vlastně i pro toho člověka, který daruje, je to nějakým způsobem zvýhodněný. Takže je to super. A přesně jak říká Zbyněk, vlastně každá stovka pomůže. Ono to možná zní jako kliše, ale z mý zkušenosti to tak prostě je. Je to fakt. Nejde tady o tisíce, statisíce, miliony, ale opravdu, když ty dělčí dárci jim to bude dávat smysl, budou to chtít podpořit, tak za mě je to prostě super. A i na tu stovku mám vystavit darovací smlouvu. Nemám s tím vůbec žádný problém. Super. Já bych se na závěr pomodlil, jestli mi dovolíte. Určitě. Náš drahý nebeský Oče, přicházíme před tebe. My víme, že když jsi byl tady v podobě svého syna, Pána Ježíše Krista, chodil si po této zemi, tak si ukazoval na děti a říkal si, buďte jako děti, protože jim patří to nebeské království. Přijmejte ty informace ode mě jako děti a otevře se vám celá nebe. A sám si ukázal na to, když chodili farizeové a vyháněli děti z tvýho okolí, tak ty si říkal, nechte je, ať přijdou ke mně sami, ať prostě oni poznají, jaký já jsem. A my víme, že když si tady chodil po zemi, Pane Ježíši, tak ti děti měli velice rádi, chodili k tobě a měli rádi tvoji přítomnost. A já věřím v této chvíli, že se najdou i lidi, kteří teď se dívají na toto video, kteří mají volné prostředky a jsou schopni uvolnit z toho nadbytku, který mají. Nikdo nedává z toho, co nemá, ale z toho, co má nadbytek a pomůže prostě zůstajímu týmu, aby dokázali prostě ty děti připravit na tento život na téhle zemi. I když já věřím, že to bude velmi krátký, ale furt jsme tady a furt do poslední chvíle máme pracovat, tak prosím tě požehnej každému, kdo pošle jakoukoliv korunu na tento projekt. Požehnej všem, kteří se zamysleli nad tím, co dělá Zuzka a budou jí chtít pomoct. Děkuji ti za to, že jsi umožnil vlastně natočit tohle video, že jsi udělal čas, aby jsme se setkali a dáváme ti všechno do tvých svatých rukou a nech se stane tvoje vůle. Amen. Tak já děkuji za rozhovor. Taky děkuji za pozvání. Nechám tady pod videem vlastně stránky, všechny kontakty i čísla účtu, takže kdyby vás cokoliv napadlo, pak můžete vlastně i napsat klidně Zuzce na mail a budu se těšit na mimořádný silvestrovský díl, už mám teď připravený v hlavě, říkal jsem ho o Vánocích, jinak mimochodem jsem rád, že ten můj vánoční díl, který jsem dělal 24. už má přes 1500 shlédnutí, tak je to super, že vás to zajímá. A jenom aby Zuzka věděla, tak jsem nechal vlastně do svého videa nastříhat úplně replikou, tak jak je to vlastně Bibli narození Krista, jak se to odehrálo, protože spousta lidí má zmatky v tom, kdy se Kristus narodil. A vysvětloval jsem, že Kristus se nenarodil 25. prosince, protože 25. prosince se narodil malý Tammuz, bohyni Semiramis, a vlastně celý svátky vlastně vánoční, tak jak my slavíme, jsou pohanský kult uctívání slunce. A v tom videu, které jsem vlastně sestříhal, jsem ukázal, že ne tři Kašpar, Baltazar, Melichar, ale že to byla skupina mudrců z východu, kteří byli mágové, a Bible popisuje, že to byli velmi bohatí vlastně králové z východu, kteří přišli za tou hvězdou, kterou nebyl nikdy než andělé, kteří přivedli vlastně ty mudrce vlastně do Betléma k Pánu Ježíši. A sranda je, že vlastně spousta lidí si myslí, že oni utíkali Marie z Vezvem jako s miminkem, ale tenhle ten dokument je natočený podle vlastně skutečných dobových událostí a Ježíš byl nějakou dobu, asi po dobu 3 let, ještě v Betlémě, než Herodes udělal vlastně ten útok a nechal vlastně zabít těch 5000 chlapců vlastně v celém Betlémě. Takže tenhle ten dokument, který vlastně natočili sami, myslím, nějaký to byli Aramejci, nebo to natočil, tak jsem nechal v tom svým vánočním videu a spousta z vás to jako hodně chválila, protože vlastně neví, jak byly ty souvislosti a hlavně neví, že Ježíš se narodil v říjnu. Takže v tomhletom videu je jasně vidět, že na slavnost stánku,
který vlastně dodržují Židé vlastně tradice a vychází vlastně ze svých domů, vlastně byli venku. Takže proto vlastně v té době bylo vlastně úplně plno, proto ten Josef s tou Marií nemohli najít vlastně místo k tomu, aby porodila Marie vlastně v tom hotelu, protože tím, že byli vlastně všichni vylezli z Jeruzaléma ven na slavnost stánku, kde vlastně oni chodili a pozorovali hvězdné nebe, což bylo jednou za rudy, vlastně měli povinnost se přiblížit tomu nebi, tak proto nebylo nikde místo, proto Josef s Marií nakonec porodili ve chlávě. Takže jestli se podíváte i třeba vy ze zájmu, je to 28 minut vlastně toho videa, který natočili, myslím, Aramejci to byli, tak je to velmi, velmi zajímavý. Takže já ukončuju tenhle ten díl, děkuju vám všem, tady jenom jsem koukal, jestli tam je nějaký dotaz a jasně, co mi tady jako přišlo fér, že tam někdo psal, že by děti měly vyrůstat prostě v ně a v plnohodnotné rodině. Takže tak když už to prostě nejde jakoby technicky, tak tady máme jakoby náhradní řešení. Takže chvála pánu. Snažíme se. Chvála za vás, pánu, za to, že jste, a zase u dalšího silvestrovského dílu, kde jsem vám říkal, že ukážu, že v roce 2022 nás čeká velká taškařice. Takže těšte se na silvestrovský speciál, protože věřím, že brzo se ty události tak rychle semelou, že spousta z vás, kteří nevěří, že přijde Pán Ježíš, tak z tohohle dílu budete velmi nadšený. Už se na to těším, až vám to ukážu. Takže mějte se hezky a hezkýho silvestra pro ty, co se neuvidíme. Ahoj, ahoj. Mějte se pěkně.